Zdravím všechny hráči a hráčka, vás vítám u další virtuální realita, dneska opět z HTC Vive. No a dneska to bude doslova boží video, protože dneska bude naším úkolem pracovat jako bůh, uvidíme, jak se nám to povede, no a jdeme na to. Ale ještě než začneme, tak mám pro vás soutěž o tuhle tu krásnou věcičku, je to kamerka Niceboy Vega 4K, což je věcička, která zvládá 4Kčkově 25 fps a Full HDčko v 60, což si myslím, že je bomba. No a tuhle krásku jeden z vás vyhraje. Co musíte udělat? Je to úplně jednoduchý, stačí špete do popisku videa na odkaz kamerov.cz a zjistíte mi, kolik značek sportovních kamer tenhle ten e-shop prodává. Je to prostě jednodušší, než byste čekali, takže šup, utíkejte tam. No a správnou odpověď mi pošlete na Facebooku, na stránku Houseboxu do zpráv. Veškerý info máte ještě jednou v popisku videa, takže mrkněte na pravidla, mrkněte pořádně na tu soutěžní otázku a já myslím, že je to úplně jednoduchý. Ještě víc vám k tomu řeknu na konci videa, takže si počkejte, ale teď už si jdeme hrát na boha a já se nemůžu dočkat, jdem na to. No a sláva, konečně jsme ve hře a ta hra vypadá naprosto fantasticky, protože její jméno je Super Island God a opravdu je to tak, že tady v té hře si normálně budeme hrát na boha a budeme prostě zaobírat a ovlivňovat životy spousta našich lidiček, takže já jsem na to hrozně zvědavej a doufám, že to bude skvělý. A kontrol už jsem si naštěloval, takhle samozřejmě můžeme chodit, máme se otáčet, máme tady naše božské ruce a já jsem na to hrozně zvědavej a vůbec totiž nebudeme zdržovat. A jdeme tady na náš první ostrov, který by měl být, doufám, trošku jednoduchý. A já se opravdu musím přiznat, že jsem to ještě nehrál, takže jo, spustíte to takhle. Dobře, opravdu ještě jsem to ani nehrál, ani ten první level jsem neskoušel, takže tohle bude velká premiéra a já jsem na to hrozně moc zvědavej, protože mrkejte na to. O, takže tady máme jasně naše úkoly, complete level a tady máme nějaký jasně čas a dobrá, takže to si myslím, že snad zmákneme a myslím si, že by to mohlo být úplně jednoduchý. Takže momentíček, mě to tady dost teda řve do ucha, ale build new object, takže máme postavit farmu, dobrá, takže počkej, máme postavit farmu a to vůbec netuším, jak uděláme, počkejte, takže tímhle, jo, jasně. Tady totiž, abyste pochopili, o čem tato hra je, my tady máme tady ty malinký lidičky a my je v podstatě můžeme ovládat. Tady se nám nějak generujou, jasně, můžeme ho takhle krásně a budu opatrně ho vzít a ježiš, to je nějaká holka, můžu se jí podívat pod sukně, nic tam nemá, ale tak počkej, tak je zase pomalinku, já se omlouvám, tak ji takhle položíme, jo, hele, je živá. Ale naším úkolem teda bylo postavit farmu, takže co je farma? Tohle je farma, jasně. Takže jasně, koukejte na to, tohle bude fantastický, takže farmu. A teď já si nejsem jistý. Počkejte. Jo, jasně, a teď už koukejte, teď se přiřadil tady ten jeden človíček, tohle můžeme zavřít. Teď už se přiřadil a jde to stavit a já bych podle mě, co jsem koukal na videa, tak bych ho takhle měl vzít. Postavit jí sem a koukejte, už je z ní dělník, můžeme vzít tady další. Postavíme ji sem a koukejte, už je z ní taky, nebo ještě není, hele, jak to, jo, oni už to postavili, jo, jasně. A mrkejte na to, máme tady farmu, to znamená, že já teď můžu vzít dalšího tady človíčka, dát ho takhle sem a koukejte, a je z ní farmář, tady vezmeme další holčičku, nebo to je možná chlap teda, ale vezmeme další a koukejte, já jsem taky farmář, uděláme si kolik můžeme tady udělat farmářů. Tak jo, ta už nechce být farmář, dobře, a co je naším dalším úkolem, put out the fire. Ježiš, nám to tady hoří. Aha, a my se máme nějak zbavit. Ježiš Maria, jak to mám udělat? My se máme nějak zbavit ohně. A tady koukám, že máme nějaký elementy. Takže počkejte, lightning, my chceme raining. Takže my chceme raining, jasně, počkej, a takhle bude pršet, že jo? No jo, zvládli jsme to. Objektiv complete, ježiš, tak to je krásný. To se mi líbí. Assign 3 lumberjacks. Jo, jasně, tohle je totiž nějaká pila, tam se těží dřevo, takže počkejte, vezmeme tady chlapíky a teda uděláme z nich dřevorubce, ježiš, to je boží, to je boží, můžu si s nima házet, abych jim teda nerad ublížil, ježiš, já se omlouvám, ne, vypadá, že to ale přežila, já jsem ji chtěl chytit a ona mi propadla, takže já se omlouvám, to mi nějak nevyšlo, ale počkej, přiřadíme tady teda dřevorubce, jo, hele, koukej na to, oni už makají, taky tam takhle picnem, tak, když makat, šup, hele, a úkol splněn. A co máme teď jako další úkol? Postav další dvě nějaký jakoby budky, jasně, to bude tamhle, to budou jako jejich domečky, takže kde postavíme budky? Buildings, jo, tady, a tady máme, jasně, a oni nám tady těší suroviny, jasně, a koukejte, my tady máme, to je prostě tycoon, jakože něco stavíme, tady máme nové suroviny, kolik my toho máme, koukejte, dřevo nám přibývá, protože oni těží, no a my tady koupíme takhle budku a postavíme ji, takže postavíme ji někde takhle krásně, hele, on to jde stavit, můžeme ji zkusit přiřadit, ať mu pomůže, pomoz mu. Jo, ale nechce sejít, tak ale dělej, jak tam na to spadla, ne? Ježíš, to je tak úžasná hra, a postavíme ještě jednu, to postavíme třeba takhle tady, tak, ať to máme krásně designově udělaný.
A já opravdu musím říct, že tohle, když jsem to viděl v tom videu, tak jsem nevěřil tomu, že něco takového existuje. Či představte si to, že my hrajeme takový ten Tycoon, prostě klasickou, jako máte třeba Age of Empires a takovýhle, nebo Black and White byla hodně podobná hra. A teď prostě jsme opravdu v tom a krásně... Moment, my tady máme nějakou chorobu nebo něco? Vypadá, že jsou všichni v pohodě, takže... Jo, moment, tady už je nemocný. Ježiš, oni jsou nemocný. Co si mám dělat? Ježišmarja, ty jsi nemocnej. Ježiš. Co to je? Co to tady máme? Ježišmarja, oni jsou všichni nemocný. Co se vám stalo? Ježiš, jak to mám vyléčit? Ježišmarja, co? Jak to mám vyléčit? Ježišmarja, oni jsou chudáci nemocný. Co s váma mám dělat? Ježišmarja. Ježiš, ty jsi nemocnej. Co s ním mám dělat, ale... Ježiš! Promiň, Ježiš, to jsem nechtěl. Ježiš, Ježiš, ona umřela? Jsi mrtvá? Oh, oni umírají. Oh, Ježiš, mrtvá, co já s tím mám dělat? Ježiši, počkej, ne! Ježiš, já se omlouvám. Počkej, já jsem u Ježiši soráč. Ale teď nevím, jestli je nemám náhodou zahodit, ale... Co je tohle? Ježiš... Ty vole, teď jsem to za to jsem nechtěl. Ježiši, oni mi všichni umírají. Ježiš, jak tě mám zachránit? Ježiš, co to je tohle? Počkej, mám, ale něco s tím asi mám udělat, co? Ne, to jsem to všechno zapálil. Ježišmarja. Já nevím, jestli mám všechny pozabíjet, nebo tohle, já se omlouvám, ale asi tě mám zahodit, Ježiš, to je hrozný, já jsem hrozný bůh. Já jsem hrozný bůh, ale tenhle je nemocnej, ten asi schoří teda. Ježiš, ty hoříš, viď? Já tě zkusím uhasit. Ale vypadá, že je v pohodě. Už jsme to, co se tady děje? Počkejte, no já si nejsem jistý vůbec, takže počkejte, zkusíme je zahodit, já se omlouvám, já jsem fakt šílený bůh. Ale prostě máme tady mor, no teď už tady nikoho nemáme, ale jo, ještě nám tady hoří. Jo, ale hele, udělali jsme to, takže my jsme je měli takhle zahodit, jo. Ježišmarja, to je brutálně, já si přijdu jak zlůd a tady chudáci lidičky pro mě pracují, ale rovnou jdeme na další, lebo tohle mě šíleně baví. A tohle by snad mohla být první hra na HTC Vive, která nám vystačí na víc dílů, protože tohle je fakt úžasný zatím, takže ty jsi jediný, který může zabránit těm jakoby lesním požárům, dobře. Takže vypadá to, že pokaždý budeme mít jiný úkoly, takže dobrá, stok, jo, takhle, jasně, máme si udělat 1000 dřeva. Máme natěžit 1000 dřeva, takže vezmeme tady tu první, jasně, a pojď, ty budeš farmářka. Tak starejte se tady, takhle dáme dva na farmu, ať nám těží, to budou určitě nějaký další suroviny, protože... Já nevím, co těží farma, jo, tady nějaký jídlo, jasně, tak možná zařizuje jídlo, chápu. No a my tady potřebujeme lumberjacka, takže postavíme si dřevorubce, kam si je postavíme, někde tady bychom mohli, jo, ono to nejde, počkejte, kam dáme, kde můžeme postavit, ale tady to šlo, počkat, momentíček, jak to, že to nejde, kam to postaví, tady to jde. Tak je postavíme takhle sem, já si myslím, že by to mohlo být rychlý. Rychle sem takhle přidáme dělně se, ať nám staví. Pojďte to dostavit, pojďte makat, jo, a chápu, že můžou být asi dva maximum. Tak jo, a teď máme tady pilu, takže tam přidáme takhle lidičky, ať makaj. Tak, já si myslím, že bychom mohli postavit ještě nějakou boudu, ať se nám sem takhle krásně vejdou. Nebo možná můžeme postavit víc těch lumberjacků, ať jako těží o 106. To bychom možná mohli, počkejte, vyzkoušíme, jestli to jde, ale a jde to, takže počkej, ty pojď sem takhle makat, ty pojď taky makat, tak hele, a teď už staví, tyhle ty těží, a kolik se jich tam vejde, můžou být 3 dřevorubci nebo ne? Jo, ale máme 3 dřevorubce, jasně, a potřebujeme podle mě další boudu, aby se mohli jako narodit, takže počkejte, kam ji dáme, tady dáme boudu, tak, stav, jo, protože vidíte, teď už se nespavní, to znamená, že podle mě, jo, tady, máme 8 z 8, takže potřebujeme další boudy, jasně, to chápu, to je prostě klasický tykon, a kam jim to postavíme, stejně tady boudu, tak, postav to, a my potřebujeme další ty, aby makali, jo, počkej, vy ještě, tak vy pojďte tady těžit dřevo, tak, ale a těžte, to je vončo, kolik máme, 125 dřeva, no, tak to není ideální, ale potřebujeme teda, aby pořádně těžili. Jo, ale tady už kácí stromy, Ježíš, to je nádherný, tak tady ty nám tady makají o 106, tak ty jsou taky skvělý, takže pořádně makáme, hoši, makáme a přemýšlím, hele, tady máme další ty lidi, takže proč vy nemakáte? Hele, hoši, proč nemakáte? Jo, ty nemakáš, ty jsi totiž, jasně, já jsem ho špatně přiřadil, jo, to je dělňas, tak počkejte, tak ho položíme tady, vezmeme si novýho, a ty budeš dřevorubec, takhle, krása,
A těch dřevorubců teda bejt víc nemůže, jo. Hele, tady jsou 3 dřevorubci. Jo, tak 3 dřevorubci, jasně. Tak ty taky pojď makat, co ty, můžeš být taky dřevorubec? Ne, tak to už vypadá, že nechce, dobrý, tak můžeme mít 3 dřevorubce najednou. Dobře, no a koukejte, už nám to takhle krásně jede, to je úžasný. Mrkejte na to, už máme 700 dřeva, oni tady makají o 106 a myslím si, že to je úplně ideální a akorát chvilinku počkáme, takže to bude hned. To je fakt úžasný, koukejte, jak to tady pod náma žije, jak oni tady všichni makají. Tenhle tento nese někam do skladu a to je parádička, to se mi tak strašně moc líbí. Opravdu si teď připadám jako bůh tady prostě pode mnou, jak to žije a já to jenom takhle budu sledovat a budu si říkat, ty umřeš, ty budeš mít děti, ty budeš dřevorubec a to by mě bavilo, si myslím. 950 dřeva, 975, no tak pojďte, ještě kousíček, 1000 dřeva. Paráda, no a máme další level hotovej a myslím si, že rozhodně ještě jeden stihneme. The Volcano is hungry, to znamená jasně, tahle je někde nějaká sopka, že jo, takže start. A co máme teď dělat? New objective, rise your population, jasně, máme rozšířit naši populaci na 30 lidiček. Takže počkejte, já se tady takhle přesunu, on ten pohyb tady v té hře, to je jediný, co je tak trošku divný. A hele, tamhle nám těší kameny. Je totiž, ona ty mapy jsou asi docela velký a... Když tady máme sopku, to bychom možná měli makat, než nám ta sopka tady schoří, takže pojďme makat. Takže číslo 1, potřebujeme určitě farmu, aby nám tady takhle krásně mohli těžit, takže pojďte to postavit. Dál, co, ježiš, tady toho máme, mrkejte, tady máme nějaký nový objekt, tady máme quarry, monument, hut, lumberjack, takže myslím si, že i dřevorubce budeme potřebovat, ale hlavně budeme potřebovat tady budky, že jo, ať nám takhle krásně staví. Počkejte, kolik máme surovin? To se možná podělal, jasně, my potřebujeme... Počkejte, pojďme postavit lumberjacka, dřevorubce, ať tady máme... Postavíme to takhle, tak, ty běž taky stavět. No utíkej, neflákáme se, pojď, ty budeš farmář, tak, ty budeš taky farmář, tak, to si myslím, že bude parádní a mrkejte na to, jak oni makají. Tak, tamhle ty staví, pojďte, postavte to. Tak, paráda, takže ty budeš hned dřevorubec. Ty budeš taky dřevorubec. Je tomu se nechce být dřevorubec. Oh, co se to děje? Oh, tady nám to všude hoří. Moment, co se to děje? Nám tady vybuchla sopa nebo co? Oh, Ježíš Maria. Ježíš Maria. Oh, nám tady Ježíš Maria, nám to tam schoří. Ježíš, co se to stalo? Oh, ona se nám vybuchla ta sypka. Já jsem mohl, já jsem chvilinku nedával pozor. A hned nám to tady schořilo, jo. No to si ze mě děláte srandu. To si ze mě dělá. Koukejte, ono mu to tam normálně schořilo, to stone. To ne, ježišmarja, mrkejte na to, já se musím pošoupnout takhle. A ono mu to tady chudáčkovi schořilo, ježiš, tak tomu musíme postavit nový. Tady pojď, aby nám takhle krásně těžil kameny, tak to postav. A pak ho necháme pěkně makat, no tamhle. No to snad fakt normálně vybuchlo. To si děláte srandu. A zase, mrkejte na to. To si děláte, počkej. Můžu to chytit? Ježíš Maria, zase mu to hoří, no on to ani nepostavil, už mu to hoří, to si děláte srandu. Rychle, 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 dešť. Potřebuji, aby pršelo, Stihl jsem to? Ale on uhořel, ne? On už tady není, že tak já si půjčím tohodle a dáme sem tady toho, ať to spraví, ale to si děláte srandu. To si děláte srandu, tak tady máme přidělaný dřevorubce, tak pojďte, potřebujeme dřevorubce a hlavně, co potřebujeme stavět, jsou ty baráčky, no a jasně, nemáme suroviny, protože nikdo tady nemaká. A co ty, to by se nechce makat, no koukej tam mazat. Tak, ještě jsme si mohli půjčit jednoho, tak. Ty tam taky koukej mazat, tak. A pořád koukejte makat. Tak, ty seš novej, ty budeš těšit dříví, tak. A sopka hlavně u tě, ať už nebouchá, protože to se jinak zblázníme, jak jsme na tom. Zatím to vypadá dobře, potřebujeme další, jo, nemáme na domeček. Těšte, hoši, těšte. A zase mi to tu padá, ježišmarja, ježiš, teď nám hoří tohle, ježiši Kriste, to snad ne, tak rychle, a zase, no, mrkejte na to, ježiš, tamhle to ještě hoří, tady to hoří, pane bože, a tamhle zase se nám rozbilo tamto, ne, to si děláte srandu, já už to budu vstavit po 20. To ne, my jsme podle mě dost vřiti, to si děláte srandu. No tak tohle nám teda nevyšlo, my už nemůžeme postavit tu query, která těží ty kameny, protože nemáme kameny.
Tak to jsme docela vzíti teda. Tak tohle se nám teda vůbec nepovedlo, ale rozhodně, pokud byste chtěli pokračovat, tak mi to rozhodně dejte vědět do komentářů nebo lajkujte, protože tohle je podle mě hra, která je naprosto úžasná. Myslím si, že rozhodně třeba ještě na 2-3 díly by mohla vystačit. Takže rozhodně to jenom na vás, dejte mi vědět, jak moc se vám to líbilo. A jinak jsem ještě chtěl říct samozřejmě ke kamerce. Pokud vás zajímalo víc, tak rozhodně navštívte stránku niceboy.cz, kde máte informace o té kamerce. Já jim moc děkuju, že mi dali jednu tuhle kamerku do soutěže, fakt jsem jim zavázaný a doufám a držím vám palce, že to vyhrajete. A jinak, pokud byste tuhle kamerku nevyhráli a chtěli si ji koupit, tak na stránce kamerov.cz, když při objednávce zadáte slevový kód HOUSE, H-O-U-S-E, tak dostanete 10% slevu a to se podle mě vyplatí. Ode mě už to bude opravdu všechno, já vám děkuju moc za zhlédnutí, držím palce v soutěži, za 14 dní hlásím vítěze, tady dole v popisku a ozvu se na Facebook. No a ode mě už to bude všechno, takže doufám, že příště dáme tohleto znova, tentokrát už nám ta sobka nezničí všechno, co postavíme. Mějte se, čau čau.